Vojtěl a panu Romanu Lenardovi z TV Říčany, který nám celý koncert nahrál, a kdo si teda budete chtít nějaké výkony poslechnout ještě jednou, tak já to dám na naše internetové stránky, budou tam fotky a bude tam teda i odkaz na TV Říčany, takže si určitě ten koncert můžete zopakovat a já si myslím, že ještě jedno trio.